Námořníci a piráti ovládli palubu restaurace Učbánu v Sudicích. Zavítali zde v rámci maškarního plesu. A je to dneska ve stylu námořnickém a pirátském, takže jsme tady dneska mohli vidět hodně pestrobarevných pruhovaných triček a samozřejmě krásných masek. Za doprovodu kostelních zvonů se na poslední cestu vydala basa s pozůstalými. Nechyběl ani trefný smuteční projev. Od ty holky na obecní lůžanů to mají jisté, i kdyby se vrátili komunisté. Za hospodu u Tridubu, bo jak bude výročí SNP, tak tu všichni chlastat budu. Za firmy, co ty všechny pokrývání, bo jak napadne sníh, tak se jenom v nose dlubáju. Poté už čas patřil vyhlášení nejlepších masek, tombole a tanci, který lákal na parket všechny přítomné. My jsme určitě chtěli poděkovat všem sponzorům, hlavně firmě Albresa SA, sportovní marketing a adidasobchod.cz. Konec plesové sezóny oslavili v Sudicích se vším všudy. A přejeme dobrou zabavu, ať se zase můžeme nejen u sportovních zážitků, ale i u takových krásných kulturních akcí setkávat. Ze Sudic Markéta Janíková.